Asi každý si přejeme, když přijdeme k lékaři a zjistíme, že jsme opravdu nemocní, že nemůžeme do práce, abychom mohli rovnou domů, do postele a odpočívat. Dneska je často potíž s tím, jak doručit zaměstnavateli tu konkrétní neschopenku, ten papír. Přitom je to přesně příklad věci, která kdyby byla elektronicky, bylo by možné jednoduše zaslat ať už zaměstnavateli nebo na pojišťovnu, tak by to všem usnadnilo život. E-neschopenka je legislativně ukotvená, v tuto chvíli by měla být spuštěna od 1.1.2019. Po nástupu nového vedení na Ministerstvo práce a sociálních věcí došlo k zastavení tohoto projektu a v tuto chvíli bylo oznámeno jeho kompletní zrušení. Proto hrozí, že nejen, že e-neschopenka bude fungovat třeba až od roku 2021, ale nejspíš hrozí i dvojnásobné předražení celé věci. Elektronizace státu je jednou z priorit pro Piráty a proto si pohlídáme, aby projekt e-neschopenky byl spuštěn co nejdříve.